Já si myslím, aby se nám podařilo úspěch v zahraničí, tak musíme zkombinovat hodně jakových faktorů, přičemž jeden z nich je štěstí a ten koeficient je něco od 0 až po milion, takže to štěstí je to určitě důležitý, ale určitě vděčíme za to, že jsme věděli přesně, kdo ti naši klienti jsou, a pak jsme za nima prostě tak dlouho chodili a byli tak neúprosní, dokud prostě neotevřeli dveře a my jsme tam nemohli strčit nohu a vlastně vysvětlit jim, co děláme, a i když to pro ně nedávalo na první pohled smysl, tak jsme se vždycky trochu poučili a upravili to, takže takové nějaká důraz na tu vytrvalost je asi nejdůležitější, a potom, když už jsme tam jednou byli, tak právě využít toho a propojit se dál. Ta spokojenost zaměstnanců je hrozně důležitá, my se snažíme pracovat na tom, aby u nás byla opravdu kdyby dobrá atmosféra, a proto teda konkrétní věci. Máme, s každým z lidí máme pravidelný takový one-on-one, kde jsme schopni si popovídat, co se líbí, co se nelíbí, a co nejdřív kdyby vysledovat, že je třeba nějaký, jak se říká, ta červená vlaječka, že něco není v pořádku, aby jsme to mohli vyřešit dřív, než ten člověk třeba odejde. Jo, to je jedna věc. Druhá věc je, máme takový onboarding těch nových lidí, že když přijdou do práce, tak prostě je tam někdo přiřazený, kdo se o ně stará, mají na první 4 týdny přesně vymyšlený, co kdy budou s kým dělat, a během toho onboardingu se nám podaří, aby tak do té firmy zapadli a vybudovali nějaký vztahy, že potom prostě to opravdu funguje, anebo naopak zjistí, že třeba to vůbec není pro ně. Často se stane, že náš tým naopak zjistí, že ten člověk, koho jsme nabrali, tak je prostě fakt jako, že tam prostě se nehodí, a ono se to nějak tak během těch 4 týdnů často vykrystalizuje samo. No a co dál děláme, tak kromě toho, že se snažíme jako aktivně organizovat občas nějaký team buildingy, děláme například Lead Speaker Academy pro naše lidi, to znamená, že si vybíráme témata, které nemusí být vždycky jenom pracovní, i jako takový volnočasový nebo koníčky, kdo co má, a jednou nebo 2krát do měsíce prostě vždycky někdo z toho týmu dělá takový workshop nebo přednášku pro ty ostatní, a to si lidi celkem chválí, a dělali jsme tam od kryptoměn a takových jako složitých věcí až po cestování v Barceloně, vaření a úplně cokoliv, takže se snažíme ten tým tak držet dohromady a vyplácí se to. To, co nám pomohlo při té expanzi do toho zahraničí, my jsme rovnou expandovali do zahraničí, my jsme rovnou si říkali, že najdeme ty klienty, pro který to dává smysl, a pokusíme se rovnou prostě je oslovovat a dostat co nejvíc odpovědí, takže to nebylo úplně, že bychom začali na jednom místě, pak šli dál a prostě vidíme, který trh nám jde, který trh nám nejde, a vlastně úplně na začátek my jsme začali tak, že jsme třeba oslovovali firmy, kde je nějaký dobrý moment je oslovit teď, a nezáleží, na kterým jsou trhu. Takže například oslovovali jsme startupy, kteří zrovna získali investici, takže víme, že mají teďka peníze, potřebují nějakým způsobem růst, a naše řešení pro ně dává smysl, takže místo toho, aby jsme řešili, jestli jsou to Němci nebo Francouzi nebo prostě z USA, tak jsme je oslovili, protože zrovna teďka oni jsou jak kdyby v té růstové fázi, naše služba by se jim mohla hodit, a ten systém je oslovuje tak autenticky, že my zmíníme, jak jsme se dozvěděli o tom, že zrovna tu investici získali, dáme tam link i odkud, kde jsme tu informaci našli, a vlastně řekli jim, co děláme, a pak je to jenom o tom, aby, když oslovíme 100 firem, tak by nám 10 odpovědělo, dali se schůzku, a pár to z nich prostě koupilo, a pak už je to taková matematika, to děláme pořád dokola a nabíráme víc lidí. Jak kdyby teďka, když se podíváme na celou tu základnickou bázi, tak my máme 33% je USA a Kanada, takže kdyby Severní Amerika bez Mexika je 33%, a potom na druhém místě jsou německy mluvící země, a tam historicky se nám vždycky dařilo nejvíc. Jo. To, že se nám podařilo to USA a tak dále, tak to je dáno možná i to velikostí toho trhu, ale historicky se nám nejlíp dělal business vždycky s Rakušákama, s Němcama, se Švýcarama, a prostě nemuseli jsme vysvětlit, odkud jsme, věděli jsme, že když se na něčem domluvíme, tak to prostě platí, nebylo to takovýto vyjednávání těch cen a až ponování podmínek, takže to se nám vždycky nějakým způsobem na těch trzích pracovalo dobře.
Já si myslím, že ne. Já si myslím, že úplně ultimátní obchodník je ten zakladatel sám o sobě. První to musel prodat co-founderovi, svým zaměstnancům, doma mámě, manželce, rodině, že dělá na něčem, co je hrozně riskantní a je z toho hrozně málo peněz a ten to musí umět prodat. Jo? Stejně tak potom ti jeho lidi. To, co my děláme, my jak kdyby to neprodáváme za toho člověka, ale my automatizujeme to, co tomu předchází. A to, aby člověk vůbec se dostal k tomu, že může něco prodat, tak potřebuje najít, komu prodávat, musí se dostat na schůzku, musí těm lidem jak kdyby se připomínat, musí jim psat autentické zprávy, aby ho z někdo odpověděl. A tady ta část prostě zabírá fakt opravdu 3/5 práce toho obchodníka a navíc to lidi neradi dělají, protože to znamená, že strávím čas v Excelu, hledám e-maily, procházím si webovky a to je to, co my automatizujeme. Takže my za toho obchodníka děláme tady tu část a jakmile někdo odpoví, že má zájem, tak tam nastupuje ten člověk a ten už to musí prodat a to si myslím, že robot nikdy nenahradí. Vytrácí, ve většině případů vytrácí a proto co my děláme je, že ono to ani jinak nefunguje, jo? My se snažíme ty zprávy dělat maximálně autentický a děláme to tak, že představte si, co za e-mail vám musí přijít, abyste na něj vůbec odpověděla. Já říkám e-mail, my děláme i jiný kanály, nejenom e-mail. Aby jsem vůbec jako zpozornil, odpověděl, tak když si to otevřu, tak hnedka v prvních 2-3 větách tam musí něco, co mě zaujme. A to, co my děláme, je, že my do každého e-mailu vkládáme, my to nazýváme jako intro lines a do toho dáme taky háčky a takzvané triggery, kde my například zmíníme, jaký článek jsme o vás četli a proč vám píšeme. Jo. My co děláme je, že než jakoukoliv firmu oslovíme, tak náš systém prohledá internet, jestli se o ní nenapsal někdy nějaký článek. Pokud ano, tak ten článek vezmeme, používáme, jmenuje se to GPT-3 jazykový model, který z toho článku to se sumarizuje do jedné věty a do e-mailu dáme například to, že četl jsem článek o tom, že, a to zatím že, to je vygenerovaný prostě autenticky pro tu danou firmu. Zatím nám tam sedí člověk, který trvá mu to asi 3 vteřiny, ale odkliknout, že to gramaticky sedí správně, že to není blbost a to vložím do toho e-mailu. Takže jak kdyby ta autentičnost, to je úplná alfa omega, ale zase, když to hodně jako zjednoduším, tak my nevymýšlíme úplně něco, co by tady nebylo. Prostě tak, jak dneska obchodníci fungují, aby se dostali na schůzku, tak nemůžou poslat e-mail všeobecný, musí prostě jít na tu webovou stránku, přečíst si, co dělají, musí si tu firmu vygooglit a to, co našli, prostě aspoň jednu větu do toho e-mailu dát, poslat, protože potom ta protistrana si řekne, aha, oni si mi něco přečetli, nebo když o mě vyjde článek, někdo mi napíše, tak já jsem rád, že to někdo vůbec četl a mám větší tendenci k tomu odpovědět. Takže to je důležitý. Tak určitě velký, protože záleží teda, co to je za fintechový startup, protože to je hrozně široké spektrum a tam může být cokoliv, ale já sám mám nějaký background z investičního fondu, který je blízko taky jedné bance a vím, že často ty startupy pracují na něčem, co až teprve v rámci té banky se dá ověřit, jestli vůbec má to nějakou životaschopnost. Banka může být skvělý partner, protože může vůbec jak kdyby být prvním klientem, může být partnerem, dává to hodně smyslu, protože banka může být zároveň zákazník, zároveň může být prostě potenciální kupce celé té firmy, může to být prostě biznisový partner potenciálu. Myslím si, že to dává velký smysl. Ono, kdyby to slovo startup, to je takový, že často říkáme, že firma je startup, jelikož se identifikovala jako startup, že ono to je taková ta definice všaká. Někdy říkám, že rozdíl mezi startupem a normální firmou, nebo rozdíl mezi startupem a kebabstánkem je v tom, že kebabstánek má příjmy, že myslím si, že opravdu jako nějaká ta slabá stránka těch celkově firem českých je, že nemají ten důraz na ten prodej, nemají ten důraz na tu akvizici těch klientů a tak, jak to dneska tady na Startup Summitu říkalo několik řečníků, prostě když se zeptáte nějakého českého zakladatele, co vlastně jako prodává, tak vám i třeba řekne, já nejsem salesák, já jsem founder, ale nezapomeňte, že
v té firmě úplně každý prodává, každý den. Už jenom to, že říkám v rodině, co dělám a že to jako dává smysl, tím to prodáváte. Takže myslím, že ta slabá stránka je určitě ten prodej. Nemusí to být teda jenom prodej vůči klientům, i prodej toho, co dělám vůči potenciálním zaměstnancům, aby tam chtěli pracovat. Tak to je určitě slabá stránka. Silná stránka je, že já si myslím, že my jsme tady schopni postavit hodně jako za málo, takže opravdu technologicky jsme na úplné špičce, takže ten produkt, to určitě je silná stránka je těch firem. Na to jsme šikovní. Focus on playing the long game. Seed Starter. Long game startups wanted.